Dobrý večer. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Já se jmenuji Veronika Čechová a je mým velkým potěšením provázet vás dnešním večerem. Dovolte mi tedy, abych vás jménem organizátorů přivítala na dnešním krásném setkání s irskou mističkou Lornou Byrne. Na organizaci tohoto večera se podílela s velkým nadšením a nasazením řada lidí, bez jejich práce bychom zde nebyli, takže mi dovolte na úvod krátké poděkování, a to především společnosti Euromedia, která vydává Lorniny knížky a která Lornu do Čech přivedla. Dále velký dík patří provozovatelům webové stránky www.andělevmýchvlasech.cz, Honzovi Mendělovi a Pavlovi Zuskovi. A samozřejmě Olze Procházkové a jejímu realizačnímu týmu, kteří celý tento večer pro vás takhle krásně zorganizovali, stejně jako Lorninu návštěvu v Bratislavě. Takže děkujeme. Na úvod ještě pár technických poznámek. Rádi bychom vás požádali, abyste byli tak laskaví a vypli si své mobilní telefony a nepořizovali žádné fotografie ani nahrávky během celého večera i následného požehnání. Celý dnešní večer, celý rozhovor, požehnání, vše bude natočeno a volně zpřístupněno na webových stránkách www.andělevmýchvlasech.cz. Děkujeme za pochopení. Na co se tedy můžete dneska večer těšit? Nejprve to bude přibližně hodinový rozhovor s Lornou, který na její přání proběhne v její mateřštině, samozřejmě tlumočení do češtiny. Poté následuje půl hodina otázek vás, diváků. Takže již nyní můžete požádat své anděly, aby vám nějakou zajímavou otázku pro Lornu pošeptali do ucha. Po otázkách a odpovědích bude celý večer slavnostně ukončen požehnání. Veškeré bližší praktické informace k požehnání se samozřejmě dozvíte zavčas, abychom to všechno hladce zvládli. Je nás tady mnoho, tak doufíme, že to všechno proběhne v míru a v harmonii. Většina z vás toho o Lorně Byrne ví mnoho, ale možná jsou tu někteří, kteří přišli pouze ze zvědavosti nebo na doporučení svých přátel. Tak pro ty z vás mi dovolte jenom krátké uvedení našeho milého dnešního hosta. Lorna Byrne je irská mystička, která již od dětství vídá anděly. Vidí je stejně fyzicky, jako vidí lidi. Celý život o této své schopnosti právě na radu andělů mlčela a teprve nedávno, po smrti jejího manžela Joea, jí andělé řekli, že je čas, aby o svých zkušenostech s andělským světem napsala knížku. A tak vznikla její první knížka Andělé v mých vlasech, která se okamžitě stala světovým bestsellerem. V České republice ji měli čeští čtenáři možnost přečíst v roce 2010. Stejný úspěch zaznamenala i její druhá knížka Schody do nebe a 1. března se na pulty českých knihkupectví dostala i třetí nejnovější kniha Andělské poselství naděje. Tato kniha se rovnou umístila na prvním místě žebříčku prestižních novin The Sunday Times. The London Times, které napsali pojednání o Lorně, řekli, že Lorna je více než zodpovědná za zdvojnásobení víry v andělů ve Velké Británii. Lorna pomáhá lidem jako léčitelka i jako prostřednice mezi světem lidským a světem andělským. V knížce Schody do nebe k Lorně promlouvá Bůh a podtrhuje význam jejího poslání. Říká jí: Lorno, ty jsi můj láskyplný ptáček. Tvé modlitby jsou plny soucitu a lásky a lidé tvé modlitby potřebují. A já též. Dámy a pánové, přivítejme mezi námi Lornu Byrne. Step.
So Lorna, it's a great honor and pleasure, not only for me, but as you could hear, for everybody who has attended this event, to welcome you here in Prague. And it's very nice that we could meet in this special place, this hall called the Lantern, because I believe you, your person, and the message you are spreading, the message of angels, has become a lantern for many people. So thank you for being here. Thank you. Lorno, je mi nesmírnou ctí a skutečným privilegiem, že vás tady můžu v tuto chvíli přivítat. A jestli vidíte, že je to ctí nejenom pro mě, ale i pro všechny lidi, kteří tady v tuto chvíli sedí. A rovněž mě těší, že vás můžu přivítat v tomto výjimečném místě v Čechách, které se nazývá Lucerna, protože i vaše poselství je takovou lucernou pro všechny lidi, kteří ho čtou. Could I say something first? Of course. Můžu něco říci? I am very honored that all of you people have invited me over here to talk with you. And I'm just seeing so much in this room. I'm seeing each and every one of you everywhere. But on top of that, I'm seeing the guardian angel and loads of other angels, and there's just something very special I would like to tell you. And that is, when I was outside here, I had to kind of go down on my knees, because a beautiful angel, and one thing about the angel is, you know, they can be in, you know, proportion with us or bigger than us, but many a times they are enormous, like giants. So this one angel done something very, very beautiful, and I still see it, not as clear because of the light up there, okay, but the angel has its wings opened wide and going right across and over each and every one of you. And I don't always see angels' wings, because they don't always show them. And all as I can say is, they are so white, and they are actually like feathers, but extremely beautiful and just so full of light. And I don't know why I'm being told to tell you this. I could tell you loads more, but maybe that's enough for now. Okay. Je mi velikou ctí, že tady můžu být a že s vámi můžu mluvit a že tolik z vás tak pracovalo pro to, abych tady mohla přijet a s vámi se setkat. Víte, v tuto chvíli, když se na vás dívám, tak vidím nejenom tolik lidí, kteří tu sedí, ale kromě toho nad všemi z vás vidím rovněž vaše strážné anděly a kromě nich ještě spousty dalších andělů. A v tuto chvíli bych s vámi ráda sdílela něco výjimečného, co bych vám chtěla říct. Když jsem sem přicházela a když jsem se tady ocitla, tak jsem skutečně musela pokleknout a viděla jsem něco nesmírně výjimečného. Ono, anděle jsou různých velikostí a můžete vidět anděle, kteří jsou velcí nesmírně, někteří jsou skutečně ohromní a někteří andělé jsou malí a mají velikost jako třeba my lidé. Nicméně jsem viděla jednoho anděla, který byl opravdu výjimečný, veliký, měl křídla, která byla široce rozevřená, a dokonce i v tuto chvíli ho mohu tady vidět, byť ho nevidím tak jasně, neboť mě zastiňují ta světla, která na mě v tuto chvíli září. Ale přesto je tady, já ho vidím a vidím, že jeho doširoka rozevřená křídla objímají všechny z vás, kteří tu v tuto chvíli sedíte. Ani nevím, proč mě andělé říkají, abych s vámi toto sdílela, mohu s vámi toho sdílet skutečně mnoho, ale je to něco výjimečného a tak vám to v tuto chvíli říkám. The room is just... And the other thing I need to say to you, angels are still pouring into the room. And I'm saying to them, where are you all going to fit? But somehow there is angels even between each and every one of you. And I was just told to tell you as well that for one moment, while I looked around, while you were translating everything for me, the light of the guardian angel behind all of you opened up just for one second.
And to me that is absolutely wonderful. It doesn't matter whether you believe or not, you have a guardian angel. A ti anděle sem stále do té místnosti přicházejí a v jednu chvíli jsem jim dokonce i musela říct, jak se sem chcete všichni vejít, protože už v tuto chvíli každý z vás, vedle každého z vás je nějaký anděl a přesto přicházejí stále další, jsou všude mezi námi. A tak když paní překlad, nebo když byl ten překlad, který se tady dělal, tak jsem se musela pousmát, protože v jeden okamžik se stalo to, že světla všech strážných andělů, kteří nad vámi jsou, tak tato světla se otevřela a byl taková vteřinka, kdy jsem mohla zahlédnout všechny strážné anděly, kteří jsou tady v tuto chvíli s vámi. A je jedno, jestli v to věříte, nebo jaké z té víry, přesto to takto je, tak to se to odehrálo. And the special angel, the first one you mentioned, is it still there? And where exactly is it? Can... It's actually right above each and every one of you. Mm-hmm. I still see it. And I see, because of the light, I am seeing mostly the wings of the angel. But that seemed to be the most important part that the angel wants us to see for all of you. And that just reminds me that you are in your country. You know, you're independent. You know, that happened to Ireland once as well. And I think it's absolutely a brilliant thing to happen. A tento strážný anděl je tady stále s námi, můžete ho i v tuto chvíli vidět? Ano, i v tuto chvíli ho vidím, nachází se nad vámi všemi a přesto, že září ta světla a nevidím ho tak přesně, tak to, co daný anděl chce, abych v tuto chvíli viděla a s vámi sdílela, tak jsou jeho ohromná křídla. A to je ta část, kterou v tuto chvíli vnímám. Víte, tato místnost, já vnímám to, jak je to úžasné, že mohu být v této zemi a že vy máte svoji zemi, která je svobodná a že se tady v tuto chvíli takto můžeme potkat, nebo to i bylo i v mé zemi, že moje země musela zažít nějakou cestu ke svobodě. When you mentioned that Czech Republic is quite a new free country, it came to my mind that once we were Czechoslovakia, so I suppose we had one angel of the nation. So how is it? Did it split in two? Or když jste zmínila tu svobodnou Českou republiku, tak víte, jednou jsme byli Československou republikou a tak by mě zajímalo, co ten anděl našeho národa. Bylo to tak, že tento anděl se tehdy rozpůlil a stali se z něj dva? No, it didn't split in two. Because you are a new country and very young as well. God appointed an angel of the nation for your country, and to me that is, you know, fantastic as well. But I know that angel wants your help as well, because you have, the people have a huge part to play as well. And one thing I would say to you is that you have to remember your children are the future, and that is very important. So you actually need to speak up when you need to. You need to, you know, pray for your leaders that they listen and make the right decisions. And if there's a time or if there's anything going on and you feel it's unjust or wrong or it should be improved, remember, it's your country. It's not just, it doesn't just belong to your leaders. You must speak up and let them know. And if, I don't know if you do elections here, I'm not very good at politics, but if there is elections of any kind or you have to vote for something, well then do so. Don't sit at home. That is one thing the angels say, you know, so many people all over the world think somebody else will get up and do something about it. You know, remember, you are somebody, so get up and do something. If it's needed, and you know, cherish your children because they are the future. Teach them what's right and good. Ne, tento anděl se nerozdělil na dva. Vy jste poměrně mladá země a proto vám Bůh rovněž přidělil anděla pro vaší zemi. A tento
Nicméně tento anděl, který se o vás stará, tak je rovněž důležité, abyste i vy se starali a i vy jste sehráli svoji roli. Ta role spočívá především v tom, že si musíte uvědomit, že děti jsou vaší budoucností a to je nesmírně důležité. Je důležité, abyste si také uvědomili to, že i vy, když se bude něco dít, tak musíte promluvit a musíte rovněž se modlit za představitele vaší země, aby konali správná rozhodnutí. A když například nastane nějaká nespravedlivá chvíle nebo se stane něco, co není fér, tak nesmíte jen tak sedět a se založenýma rukama, ale musíte vstát a promluvit. A tak například, co se týká voleb, nevím, jak to funguje, já nejsem politikem a tak nevím, jak vy tady v této zemi volíte, nicméně pokud máte ve vaší zemi volby, tak mi andělé říkají, že je důležité, abyste neseděli doma, ale abyste vstali a řekli to, co si myslíte. Protože řada lidí na světě se domnívá, že někdo jiný je za to zodpovědný a že někdo jiný má vstát a něco říci. Nicméně vstát musíte vy a musíte promluvit. A nesmírně důležité je to, že musíte ctít a vychovávat své děti a učit je, aby i oni toho byli schopné. I think that's very powerful what you say, that actually we have to do something, we have to intervene in our lives, be active, and that's what I was wondering about in the case of guardian angels. Can they actually directly intervene into our lives, like, I don't know, catching a falling child or somebody, or do they just try to, you know, whisper and be a guidance? I suppose the most important thing to remember is that your guardian angel is a gift from God and cannot leave you for one second and came with you from heaven. You knew your guardian angel in heaven, you know, and never leaves you for one second. And when you die, your guardian angel goes with you, but it's only your human body that dies. Your soul lives forever. Everyone has a soul. That's that speck of light of God. And that's another reason why your guardian angel and why angels love to be around us, because they are in the presence of God when they're around us. You know, and I think that is a wonderful thing as well to realize within ourselves. I haven't actually seen a guardian angel catch someone in the way you said. I haven't actually seen that I can recall here and now, but I have seen many a time where an angel that would be with the child as well, that a guardian angels allow other angels in and around us and even the souls of a loved one, where a child would go to fall and the angel would already be under it. And it's like as if the angel softens it. That's the only way I can explain. It's like, or maybe maybe that's enough. Sorry. A to je nesmírně mocné, Lorno, to, co jste v tuto chvíli řekla, je v tom velká síla, v tom, že musíme něco udělat, že my sami musíme nějak zasáhnout. A když takto o tom mluvíte, tak mě to připomíná, jak píšete o svých strážných andělech, jak píšete o strážných andělech. Je to tak, že oni mohou nějak zasáhnout a mohou nás v tom rovněž nějak podpořit? Zajímalo by mě, jestli ten jejich způsob zasahování může být až takový, že například, když někdo padá, takže ho v tu chvíli zachytí. Například dítě, když padá, tak aby ho to nebolelo. A nebo jsou to jenom takový v úvozovkách našeptávači, kteří nám šeptají do ucha své rady. A Lorna odpovídá, víte, důležité je, že strážní andělé jsou darem od Boha a Bůh nám tento dar poslal a strážní andělé pocházejí z nebe a ani na jedinou vteřinu nás od našeho zrození neopustí. Jsou s námi až do smrti a během procesu umírání jsou našimi průvodci, kteří nás odvedou zpět do nebe. Všichni máme duši a tato duše je zrnkem odrazu božského světla a to je právě důvodem, proč strážní andělé s námi tak rádi pobývají a je nesmírně úžasné si něco takového uvědomit.
To, jak o tom vy mluvíte, o tom, že by strážný anděl zachytil, když někdo padá, tak takto konkrétně jsem nikdy anděli neviděla, že by něco takového dokázali. Nicméně strážní anděle nám napomáhají a přivolávají různé jiné anděly nebo přivolávají duše našich blízkých a viděla jsem, že pak, když například někdo padá, takže tyto duše se tak jako podsunou pod to padající například dítě a tím tu bolest z toho pádu trochu zmírní. I have seen on many occasions, sometimes even when I'm on a busy street, and somebody is rushing along and not looking where they're going. How can I explain this? I've seen the guardian angel. I suppose in human terms to explain, it would be like shout or scream at someone to hold back, and I would see the guardian angel, you know, not touch the person, but it's like reach out in that way. And I know that's the guardian angel in desperation, in one sense, to get someone to stop, you know, to hold back. And I do know that all around the world at different times, strange things have happened that are unexplainable. And, you know, where someone's life is saved or where they shouldn't have survived. And I know that is where the guardian angel intervened. But then there is the sad time. Sometimes it is your time to go, your human part to leave this world. And that's the hardest for us. Velmi často to tak vidím, když cestuji po světě a kdekoliv na nějaké rušné ulici, se často setkávám s tím, že například někdo spěchá a teďka utíká a v tu chvíli vidím, jak kdyby strážný anděl, jak to říct v lidské řeči, by se to asi dalo přirovnat k tomu, jak kdyby najednou někdo nesmírně hlasitě vykřikl, tak jak ten výkřik se vypadá v tu chvíli tak, jak kdyby ten anděl v tu chvíli někoho objal, aby nespěchal tak, aby neutíkal tolik, jak kdyby se ho snažil zastavit a tímto obětím právě zabránit tomu, aby došlo k nějaké nehodě. A víte sami, že po světě se děje spousty neuvěřitelných věcí a tak například někdy najednou dojde k nějaké záchraně života, kterou by nikdo neočekával a to je potom zázrak. Nicméně na druhou stranu se dějí i takové situace, kdy je to velmi smutné a ten daný člověk musí odejít. A to je pak velmi těžké pro všechny. So and what happens to the guardian angel when it brings our soul back home, back to heaven? You must remember each and every one of you here and out in the world out there. I have never seen anyone without a guardian angel. And when you die, or when it's coming close to your time, I would often see the guardian angel would already have reached in. That's the only way I can explain it, into the human body and is already holding the person's soul. You go back to heaven with them. Your guardian angel is your guardian angel forever, for eternity, whatever, because you don't die. So your guardian angel goes back to heaven with you, but doesn't have to stay with you every second, but never comes back with someone else. Your guardian angel can never be someone else's guardian angel. Jak to vypadá, když ten strážný anděl přináší tu naší duši zpět do nebe? Jak nám pomáhá? Musíte si uvědomit, že strážný anděl je s vámi od začátku vašeho života a ani na jedinou vteřinu zkrátka nikdy vás neopustí. A když umíráte, tak v tu chvíli to vypadá zhruba tak, že tento daný strážný anděl, který je váš, tak drží vaši duši, která jemně postupně vystupuje z těla a tak to ji uchopí a následně ji doprovodí zpět do nebe, odkud s vámi přišel. Strážný anděl je s vámi navždy, nikdy vás neopustí a poté, když s vámi odejde do nebe, tak to neznamená, že s vámi potom každou vteřinu musí být, nicméně se nikdy nenavrátí zpět s někým jiným. Tento strážný anděl je pouze váš. And when we speak about the soul, okay. He said the guardian angel brings the soul back to heaven.
And in your books you mentioned that you have been able to see a person's soul a couple of times. So could you say a little bit more about the soul and if there is any, you know, connection between the soul and the personal guardian angel? I have been allowed on different occasions through my life to see someone's soul. Sometimes it could be a complete stranger to me. I could be sitting on a bus, you know, and I would be, wow, this is, you know, because, you know, angels are beautiful and I find it hard to describe them. Guardian angels are fantastic. And only four, they give a human appearance within themselves. I would find it really hard to describe them. But the soul is incredible. I am still trying to explain the soul, how beautiful it is. And I don't think I will ever be able to, because your soul is, you know, that speck of light of God. And it does connect with the human self of you. And it is, and maybe I'm saying too much. You okay? You know, you can allow yourself to feel the love of your soul. We all need our soul to, we all need to believe more. We all need to allow ourselves, to allow our souls to come forward in our bodies. You know, so that we will grow more spiritual, so that in time we will realize we don't need to have wars. There doesn't need to be unemployment. There doesn't need to be bitterness and hate and all of those things. I just wish we would hurry up and get there, you know, a bit quicker. On different occasions, I have tried to describe a little bit of the soul, but your soul is perfect. And you can't bring any material thing with you to heaven at all. You know, so what material things you have, if you're having abundance, you should share it with others. If you're having very little, you should still share it when you can. You know, and there is loads of times you can. It can be like even a smile, you know, or reaching out and helping someone very simply in those ways. But allow your soul to come forward. Allow yourself to feel that love, because it is actually overwhelming. And prayer is very powerful to help you to do that. And prayer can be one word. Co se týká duše, tak když v jedné ze svých knih jste popisovala, jak strážní andělé přivádějí duši zpět do nebe. Mohla byste s námi sdílet něco víc o duších? Viděla jste někdy duši? Jak vypadá to spojení strážného anděla a duše? Lorna odpovídá. Během svého života jsem měla různé příležitosti, často zcela neočekávané, kdy jsem viděla nebo měla možnost uvidět duši. Někdy to byl někdo úplně cizí, například když jsem jela autobusem, tak někdo úplně mě neznámý, tak jsem ho zahlédla a najednou jsem uviděla jeho duši a v tu chvíli to pro mě bylo úplně och. Protože víte, když se snažím popsat nějak anděly, tak andělé jsou nesmírně krásní a je to opravdu fantastické to, jak vypadají a dá se to jenom těžko popsat. Ale duše je něco nevýslovného, co se dá popsat ještě tížeji, protože duše je zrnkem odrazu světla Boha a je svým způsobem je propojená s námi jako s člověkem, s naší lidskou bytostí. A my všichni bychom si měli dovolit milovat a milovat svoji duši, protože všichni si potřebujeme dovolit sami sobě, abychom milovali a abychom dovolili naší duši, aby vyšla vstříc událostem. A potom nebude třeba, aby byly války, aby byla hořkost mezi lidmi, či aby vznikaly nějaké hádky. Často si říkám, kéž by toto už bylo rychle a mám v sobě takový určitý spěch. A když mluvíme o tom, jak bych popsala duši, tak to je opravdu velmi těžké, protože duše je zkrátka něco úplně dokonalého. A
materiální věci a vaše veškeré bohatství, nic z toho si do nebe nevezmete. A proto je důležité, abyste sdíleli to, co máte, abyste sdíleli svůj majetek, anebo když máte málo a nemůžete se o něco podělit, tak ale v tom případě sdílejte i to málo. Sdílejte například váš úsměv, dovolte vaší duši, aby vycházela vstříc jakémukoliv okamžiku. Pak bude láska, která nás plně prostoupí a uvědomíme si i velikou sílu modlitby. Modlitba může být i jenom jedno slovo. Before you ask another question, can I just share a few things? Because I'm being distracted terribly here. It's your night. Well, I let you. Ještě předtím, nežli položíte další otázku, mohla bych s vámi něco sdílet, protože v tuto chvíli mě něco skutečně velmi zasáhlo. Every time I look down and across at all of you, I'm just being really distracted. So I'm trying to look this way all the time. So please forgive me for that. But I don't know why angels have great humor. They're always, as I would say, doing everything to make me smile and I know all of you and feel happy. I don't know why the angels are doing this particular thing, but an awful lot of them, even up in the balconies, and maybe all of you know what this means, are holding a flag. And How does the flag look like? I'm going to describe the flag now to you. It's actually, I'm not quite sure of the color, because at times it's like, because they're moving it, it's like as if I see blue and maybe white, I'm not sure. But one thing I am seeing very clearly, and that is that the flag seems to have, and I don't believe it's your flag, or anybody's, but maybe you're going to change it in the future, I don't know. But it's full of stars. And I'm asking them to please stop, because no matter where I look, there's a few of them doing this. And at times, the flag part seems to come all the way down, mm-hmm. you know, in that way. And the other thing is the young man sitting there on the floor, I'm trying not to look at him. And that is the angels around him are mimicking him, you know, and doing everything he is literally doing. And it is a bit distracting, and he's just sitting there now, and I try not to look at him. And I have to say, all of the angels around him, separate from his guardian angel, and I don't know why this is, some of them are unemployed angels, and but there is a few that maybe he has asked for help within his work, and for some reason, some of them are dressed in a beautiful green. Well, the main color is green. Okay, sorry, that's just distraction. I won't look in that direction. I'm telling them to stop it. Okay. Pokaždé, kdykoliv se podívám na vás do publika, tak jsem skutečně rozptýlená. Já se snažím dívat na moderátorku, ale v zápětí zase jsem rozptýlená a musím se dívat zpátky, protože víte, anděle mají skutečně velký smysl pro humor. Oni se snaží, abychom byli skutečně šťastní a i kdyby to bylo jenom na malý moment, tak abychom se dokázali zasmát. A v tuto chvíli je tady veliká spousta andělů, jsou tady dole, ale jsou i nahoře na balkóně a drží, možná vy mi to budete schopni vysvětlit, co to znamená, drží v rukou takovou vlajku. A ta vlajka, je mi těžké ji popsat, těžko se to dá nějak slovy popsat, má v sobě něco modrého a něco bílého. Nemyslím si, že to je vaše vlajka, že by to byla vlajka vaší země. Nicméně na té vlajce, kromě těchto barev, tak to, co je hlavní její charakteristikou, je spousta hvězd. A kdykoliv se podívám, tak ti andělé mávají tou vlajkou a mávali ji ze zhora z toho balkónu, až ta vlajka doběhne úplně dolů tady i k nám. A já je prosím, ať s tím přestanou, protože mě to rozptiluje, ale kdykoliv se podívám, tak oni s ní znovu začnou mávat a mávají s ní až tady sem dolů. A zároveň, když pak takhle dohlédnu tady sem dolů, tak vidím tady toho mladíka, jak sedí na zemi a fotografuje. A za ním je spousta andělů rovněž. Pravděpodobně on požádal anděly, aby mu pomohli s jeho prací, protože ti andělé
co se kolem něj nacházejí, tak ho napodobují a napodobují to fotografování. Andělů je velké množství a jsou andělé, kteří jsou takzvaně nezaměstnaní a právě ti tady v tuhle tu chvíli pomáhají. A kdybych je měla nějak popsat, tak to, co je jejich hlavní charakteristikou, je, že je prostupuje taková překrásná zelená barva. Já jim pořád musím říkat, tak toho nechají, protože mě skutečně rozptilují. Okay. Still there? Definitely. That's why I'm looking this way. Jsou tam pořád? No, rozhodně jsou, proto se musím dívat na druhou stranu. And just for a moment, a beautiful angel stood in front of the little girl in the row just there and just blew a load of bubbles at her. I think they're trying to keep her energy up a little so she won't fall asleep. A teď jenom na moment jsem zahlédla takového krásného anděla nad tou malou dívkou, která sedí v první řadě, a tento anděl na ní foukl takové bublinky. A myslím si, že to udělal proto, aby ji rozptýlil a aby tak jako udržel ji tak, aby neusnula u toho. So why do you think the angels do such things? Are they trying to help us, make us laugh, make us better? Yes. They're trying to help us, to enjoy life even when life is hard, to feel happy, to live life. So many of us forget to enjoy the simple things of life. You know, one thing the angels always remind me is, you know, even from the time I was a child and I would be going out walking or out playing, and they would teach me how to enjoy the fresh air. You know, the sunlight, you know, even when it's cold and the rain is hitting you, all the simple things that all of you take for granted, you know, you should be enjoying them. And anyone that is working too hard or overworking, stop for a minute and just say to yourself, are you working too hard? Are you doing too much work? Are you forgetting to live your life as well? Work is important, but you must live your life as well. Work should not become all of your life. Proč to andělé dělají? Proč nám takto pomáhají, abychom se dokázali smát nebo abychom byli šťastní? Ano, andělé nám skutečně pomáhají. Pomáhají nám, abychom si užívali života, i když to může být pro nás těžké nebo můžeme zažívat těžké chvíle. Víte, my totiž zapomínáme mít radost nebo těšit se z jednoduchých věcí. Andělé od malička mě připomínali a učili mě jako dítě, abych dokázala si užít každý jednotlivý okamžik. Například užít si nebo vychutnat si plně okamžik toho, kdy zavane čerstvý vítr nebo svěží vzduch, nebo když se mě dotkne paprsek slunce. A všechny tyto jednoduché, zdánlivě obyčejné věci bychom neměli považovat za něco, co je nějak nám z hůry a jednoduše dáno. Měli bychom být schopni se zastavit alespoň na minutu v našem uspěchaném životě. Já vím, že všichni pracujete a pracujete těžce a práce je náročná, nicméně i přesto je důležité, abyste dokázali na moment se zastavit a tyto jednoduché chvíle si dokázali vychutnat, protože práce není ve vašem životě vše. So, and what about your everyday life? What does the ordinary Lorna do? You know, if you were not on tour? If I'm not at tour, I'm at home, like a mother, doing all the things that a mother would do for a teenage child, because my other children are grown up. Washing, cleaning, ironing, out doing the garden, the shopping, all the ordinary things. As well, I would say to you, doing in between all of that, all the things that God has asked me to do as well, I actually don't know how I fit it all into one and still live life. I really don't know. A co váš všední život, co dělá Lorna, když žije obyčejný každodenní život a není na cestách?
Když zrovna necestuji a jsem doma, tak jsem maminkou, maminkou náctiletého dítěte a dělám to, co maminka každého náctiletého dítěte dělá. Zkrátka peru, uklízím, pracuji na zahradě, jdu na nákupy a mezi tím se snažím vykonávat vše, o co mě Bůh žádá. Skutečně nevím, jak to vlastně zvládám a jak to mohu stihnout, všechny ty věci dát dohromady a přesto žít svůj vlastní život. I love to live life. I literally enjoy everything, no matter what it is. I am enjoying sitting here, watching all of you and everything else I'm seeing. It's just one thing the angels and God has taught me is how to actually enjoy everything. And if I can literally enjoy everything, so can you. I know that. Because if I can do it, you can do it. Okay. Já mám opravdu ráda život. Miluji žití, bytí. Doslovně si ho užívám a to, ať se děje cokoliv v dané chvíli. Ať už tu v tuto chvíli sedím a dívám se na vás, tak se z toho raduji a těším se z toho. To je to důležité, co mě Bůh naučil, jak se ze všeho radovat, užívat si to. A když to mohu a jsem schopná dělat já, tak jsem si jistá, že to zvládnete zcela jistě i vy. And sometimes there are hard times in life, so what helps you to still enjoy them, to pass through? Because I think for you it might be, I don't know, slightly easier being able to see the angels actually physically, but for us normal mortals... Even I'm a normal mortal. I'm no different than yourself. I'm flesh and blood, and I have a soul like you have, and I have a guardian angel. I know... I see them physically as I see all of you. It's normal and natural for me, and I know no different. But all of you can do a million and one different things I cannot do. And one of those things is that I'm that word I can't pronounce, dyslexic or something. So I can't really read or write very well. I'm getting better at it. But it's no point giving me a menu or saying, Lorna, will you read this book? I don't even read my own books because it would take me too long. I would be forever. And, you know, even in the hotel, I was told the numbers for the two rooms were such and such. Well, at one stage when I went off to find my room and the number, seemingly it was only down the corridor, I went down there. And the numbers just get confused. Everything switches around. So, but I still enjoy. And even when life is very hard, I still enjoy because I'm alive. I can breathe. You know, I can do so many things. And I would meet so many people as well who... They're trying to learn how to enjoy, and sometimes they say to me, Lorna, I'm starting to feel that enjoyment, even though I'm going through a very sorrowful time or a very hard time. You know, I had one father say to me, you know, he became unemployed and was really stressed and worried, and he said, you know, I couldn't see a future. And he said, for seemingly his wife had the book or somebody had it and gave it to him. And he actually read it, so he listened to his guardian angel. And he said it made him realize for the first time that he may be unemployed, things may be really hard for his family, but that they were all alive, they were all healthy, and they all had each other. It was that love. Mm. And it is to realize all those positive things within your life, even when you're going through hard times. And I have gone through terrible hard times. God didn't make anything easier for me. No way. Co
Co pomáhá vám ve vašich těžkých časech, abyste dokázala se radovat z toho daného okamžiku? Možná pro vás to je v jistém způsobu snažší se radovat nebo užívat si ten daný okamžik, protože máte tu schopnost vidět anděly fyzicky. A Lorna odpovídá, já jsem úplně obyčejný, normální, běžný člověk z masa a kostí a nejsem ničím výjimečná. Ano, vidím anděly, vidím je fyzicky úplně, je to pro mě běžná věc, ale na druhou stranu já nedokážu spoustu věcí, které dokážete vy. Například to slovo, které je pro mě stále těžké vyslovit, je, že jsem dyslektik. A tak je pro mě skutečně těžké číst nebo psát. A je to pro mě těžké natolik, že i kdybyste přede mne dali menu, tak pro mě bude těžké si z toho vybrat. Nebo jsem nepřečetla dokonce ani své knihy. Kdybyste je přede mě položili, tak by mě to trvalo věky, abych je přečetla. A setkávám se s takovými situacemi, kdy například jdu do hotelu a dostanu číslo pokoje a teďka jdu tou chodbou a snažím se najít ten pokoj, ale náhle ta čísla mi začnou se sebou splývat a motat se a je to pro mě v tu danou chvíli těžké. Ale i přesto v tu danou chvíli se dokážu radovat, byť to je těžké, protože jsem živá, dýchám a mohu dělat tolik věcí, mohu se setkávat s tolika lidmi. Jednou někdy mi lidé říkají, že začínají rovněž cítit takovou životní radost. A to i když je potkávají v danou chvíli nějaké těžké časy. A tak například jeden otec ke mně jednou přišel a říkal mi o tom, že je nezaměstnaný a jak těžkou chvíli prožívá. A následně přečetl moji knihu a byl natolik otevřený, že naslouchal strážným andělům a začal si uvědomovat, že je živý, že má rodinu, že jsou tady pro sebe, že se mají rádi. A to je to, co je důležité v tu chvíli. On najednou začal říkat, že byť ty časy jsou těžké, tak přesto se začíná nějakým způsobem radovat. A je důležité, abychom my všichni se začali uvědomovat tyto pozitivní okamžiky a začali mít radost. Protože někdy ty věci nejsou lehké a mě rozhodně Bůh život lehkým neučinil. So I suppose the other thing you're probably wondering, how did I manage to write the books? Well, that is very simple. When I was a child, the angels used to tell me I would write about God and us, which meant them, not me, but them. And as I grew as a teenager, they used to say the same, but I didn't really take any notice of them. I just ignored them. And it was one day when I was actually married to my husband Joe before he died, and the angel Michael came up behind me, and I was wheeling my daughter in her pram home from the shops, and he just said to me, you know, Lorna, it's getting near time for you to write about God and us. And I always remember the day, you know, I just stopped the pram and I just looked at him. And I said, I can't even read or write. How can God expect me to write one book? You know, no way, it won't happen. And all as he said was, help would be sent. And I always knew, even as a child, when the angels would say that to me, that one day I would have to say yes. But I have spent my whole life saying no. But I knew I wouldn't have a choice. And I knew that when it would happen, it would be a time that God chooses. Not my time, it's nothing to do with me. And when that time did come, and I said yes, and I just mentioned it to the odd person I was going to write, and one person I had mentioned it to, I had just met them, they had only just come into my life, I hardly knew them, and I just said I was going to write, and I had no money, like I never had money, so as far as I'm concerned, money doesn't mean the same to me as maybe it means to everybody else. But this person went out and bought a Dell laptop, a printer, and went out and bought what I call the magic box and other bits and pieces.
And you know, just put it came into the house one day and put it on the table. Never said a word, just left there. And I was looking at it, and when the person was leaving, I said, "Are you not bringing your things with you?" And they said, "No, they're yours. Open them." And I was, angels never let me in on a thing. You know, it was such a surprise. But I didn't know what to do with it. You know, totally confused. And again, somebody else found out that I had received this as a gift. Said, "Don't worry, Lorna, I'll set everything up." And it is the Dragonette. I talk into the computer and it prints out. But I wish technology would improve, because my voice has a terrible habit of changing. And of course, it refuses then to do what I want. And I'm always giving out about it. And then, you know, it's edited by editors and all that kind of thing, you know. And they ask me loads of questions, so loads more is done and all of that. But I don't go into reading it. So I always hope that they print actually what I have said. But I have heard at different times, different publishers around the world might have changed a word or two or the odd little thing. But there's nothing I can do about that. And one thing I do know, somebody changed, and that was the little prayer I always said from the time I was a child with my grandmother, "Jesus, Mary, I love you, save souls." Seemingly, it was pointed out to me that someone had changed it and said, "Jesus, Mary, I love you, save their souls." You know, just simple things like that. Okay. Možná otázka, která vás na základě toho napadne jako další, je, jak je to možné, že jsem já napsala ty knihy. Když jsem byla malým dítětem, tak mě andělé řekli, že napíšu o nich a o Bohu knihu. A já jsem je zkrátka ignorovala, protože jsem nebyla schopná pořádně číst a psát a ani i v dospělosti to pro mě bylo těžké, takže jsem to prostě nechala být. A poté jsem se vdala a když můj manžel Joe, tak ještě než zemřel, tak ke mně přišel Michael, anděl, a v tu chvíli jsem měla své dítě a šla jsem s ním s kočárkem na procházku. A anděl Michael mi řekl, že již nastal čas, aby si napsala knihu. A pamatuji si to doteď, že jsem se zastavila s tím kočárkem a řekla jsem, co, napsala knihu? Vždyť já neumím pořádně ani číst a psát, vždyť to je úplně nemožné. Nicméně anděl Michael řekl, že přijde pomoc. A já jsem od dětství věděla, že jednoho dne na tuto žádost budu muset kývnout, ale přesto celý život jsem říkala, že ne a že to je nemožné. Ale ten moment, kdy budu muset kývnout, o něm nerozhodnu já. Věděla jsem, že jednoho dne přijde Bůh a Bůh mi řekne, kdy ten moment nastane. A tak se stalo postupně to, že například přišla jedna osoba a já jsem se jí zmínila o tom, že chci takovou knihu napsat, ale že nemám peníze. Víte, já jsem nikdy neměla peníze a dost pravděpodobně pro mě peníze znamenají něco jiného, než co znamenají pro vás. A poté přišel tento člověk a daroval mi z ničeho nic laptop, tiskárnu a takovou věc, kterou já nazývám kouzelná krabička. Zkrátka to položil beze slova na stůl. A když odcházel, tak jsem říkala, a co ty věci, to si nevezmete sebou? A on říkal, ne, to je vaše. A já i andělé, já jsem vypadala skutečně překvapeně a andělé se na mě usmívali, vnímali to, jak jsem z toho celá zmatená a jak nevím, co s kým. A bylo mi řečeno, že to je dárek a objevil se člověk, který to celé zprovoznil a ta věc následně funguje tak, že já do toho mluvím a ono to píše. A tímto způsobem jsem napsala své knihy. Ale i přesto bych potřebovala, aby došlo k určitému technickému vylepšení, protože já mám takový problém, že občas měním hlas a v tu chvíli to začne zlobit. A tak se děje to, že mi editoři například v mém životě mě posílají spoustu různých otázek. A
já ty odpovědi po tom, co nadiktuju do té mašinky, tak já je nečtu. Jen zkrátka doufám, že to je to, co jsem řekla. A někdy se děje to, že nakladatelé následně ta moje slova drobně mění. Změní třeba například jedno slovo nebo nějaký detail a s tím již bohužel nic nenadělám. A tak například moje velmi oblíbená modlitba od dětství, Ježíši Marie, miluji vás, spaste duše, tak jsem jednou četla přeloženou jako Ježíši Marie, miluji vás, spaste ty duše. A tato drobná změna se tam zkrátka vloudila. And I would say to you to this day, even yesterday, when I was at the bookstore signing the books for everyone, I still have to spell the word, each word, you know, like blessing, as I write, because I couldn't do it otherwise. I can't just write it and not do it. And I know there's lots of mistakes on people's books. Okay. A víte, i do dneška, například včera, když jsem byla na autogramiádě a podepisovala jsem řadě lidí své knihy, tak do dneška si musím slova spelovat, hláskovat, když je píšu. A tak i to běžné slovo, které používám, jako je požehnání, tak i toto slovo si musím hláskovat, protože jinak bych v něm udělala chybu. Jsem si naprosto jistá, že ve spoustě vašich knih bude velké množství chyb. And that's how you know it was me, because nothing ever turns out right. A tak si můžete být jistí, že jsem to napsala já, protože to nikdy nedopadne úplně tak správně, jak by mělo. Yeah, that's what I was thinking, that actually it's authentic then. And when it comes to being authentic, I'm sure that on your travels you meet a lot of people who claim to have seen angels as well. And no doubt some of them do have the same ability as you. So do you have any guidance, like what to recommend, how we can tell the true seers from the false seers? The only thing I can tell you is that, you know, little children see angels, you know, and so do the elderly at different times. And most people, when it comes near time to die, they either feel their guardian angel really strongly or they may get a glimpse. But I have asked the question, you know, does anyone else in the world see angels physically as I do? And I've actually been told no. Mm-hmm. So I can't say what you've said. But yet I would meet people who would say to me, Lorna, I see angels physically. And they would talk to me and tell me. And then as they would talk, they would be saying, you know, I visualize them, or I feel the sense, you know, all that different type. And then they would usually say to me, well, I don't see them really as physically the way you do, you know. But I do know in the future, I've been shown so many wonderful futures for us. And one of them is, you know, where a mother or a father or a sister or a brother or a grandma, you know, we would be able to see each other's guardian angel. And, you know, a mother or father will say to the child and to the child's guardian angel, I'm be gone for 5 minutes, look after the child. And even the parent will hear the angel respond back to them. I'm shown many wonderful futures, you know, and it's up to us to play our part, because all of those wonderful futures, not just one, will come together and become one. It's not just, you know, we will grow so spiritually that we will see our guardian angel and other angels. It's way beyond that. And that is why I suppose God has picked this time. You know, he has chosen this time for me to do this, and I'm just an ordinary person, completely ordinary, because you, everybody out in the world, no matter what religion you are, need hope again, and to start to believe in life again, to get back faith again, and to know that you don't just die and rot away in the ground. You live forever because you have a soul. And each and every one of you here and out in the world,
You have such an opportunity to change the world and start from within yourself and your family, your community, you know, your country. Play your part and don't say, you know, somebody else will do it. You know, you're somebody, and that is very, very important. We all need to play our part, and you have a beautiful country here. I know I haven't seen much of it, you know, coming in on the plane, and I did feel very privileged because as we flew in to Prague, just as we were coming in, I was allowed for just a brief moment to see the angel of your nation, mm-hmm. that angel. And to me, you know, that is a brilliant sign for you as a people, you know, that you can make your country a wonderful country. You can become a wonderful people, you know, and it is to realize all of those things. And just looking down on you, you know, and seeing the light of the guardian angel behind each and every one of you, and all the other angels, they're just, at times I don't know what way to look, you know, in that way. But you are never, never alone. You have a spiritual side of you. You're not just flesh and blood. You have a soul. And we need that to intertwine, for that to become one, for evolution. And God is real, I'm afraid. I can't even prove that to you, but I only can tell you. God is real, and I always say we are all answerable for what's happening in the world. Even I am. I don't know what he's going to say to me. He's probably going to say, well, you didn't do this or that, but he loves you so much anyway, and your guardian angel loves you so much. You know, you're loved in such a way that it is unconditional. No matter whether you're bad or good, your guardian angel never gives up on you for 1 second. And I know a lot of people would say, but that person is bad, you know, why would they have a guardian angel? Or people would say to me, do I have a guardian angel, meaning them? Everyone has a guardian angel. You know, I always remember meeting, maybe I should let her tell and then tell the story. Okay. I do forget, I'm so sorry. It's okay. Právě jsem chtěla zmínit, že to, o čem mluvíte, takže je opravdu autentické. A když vy cestujete, tak se pravděpodobně setkáváte s lidmi, kteří rovněž vidí anděly a tvrdí, že je vidí stejně tak dobře, jako je vidíte vy. Mohla byste nám poradit, jak my můžeme oddělit pravdu od lži? A Lorna odpovídá. Někdy malé děti vidí anděly a někdy se stává, že i někdo starší, když dojde staršího věku, tak rovněž vidí anděly. A většina z nás, když umírá, tak velice silně pociťuje přítomnost stráženého anděla, nebo dokonce i pocítí takový záblesk toho, že tam je strážný anděl, nebo má takový záblesk uvidění toho strážného anděla. Já jsem se ptala, jestli je na světě ještě někdo jiný, kdo vidí anděly tak fyzicky, jako je vidím já, a bylo mi řečeno, že ne. Někdy potkávám lidi, kteří tvrdí, že anděli vidí tak fyzicky, jako je vidím já. Ale poté, když zapředeme více do rozhovoru, tak zjišťuji, že když si povídáme, tak říkají, no, já si ty anděli tak jako vizualizuji, nebo si je tak spíše představuji. A postupně dojdeme k tomu, že to jejich vidění není tak fyzické, tak hmatatelné, jako je to mé. Anděle mi ukazují mnoho různých variací toho, jak může vypadat budoucnost. A jedna z nich vypadá například tak, že rodiče, maminka, tatínek nebo dítě nebo další příbuzní, takže zkrátka všichni uvidíme své strážné anděly. A tak když například rodiče budou se svým dítětem a otec nebo někdo v té rodině bude potřebovat na chviličku odejít, tak řekne tomu svému strážnému andělu daného dítěte, prosím tě, pohlídáš mi ho na chviličku, a půjde a dokonce i zaslechne reálně odpověď, jak daný strážný anděl onoho děťátka říká, ano, mu odpovídá, že ho pohlídá.
A takových variant budoucnosti vidím velké množství a to, co je důležité, je, že Bůh a naše duše se v nich v budoucnu sjednotíme a staneme se jedním. Není to jenom tak, že duchovně porosteme a ten růst povede k tomu, že uvidíme své strážné anděly. Naopak, je to mnohem větší, mnohem rozměrnější. A právě proto si pravděpodobně Bůh i vybral tento čas. Já jsem totiž úplně obyčejný člověk a to, co je důležité, je, že vy v tuto danou chvíli získáváte víru. Protože nikdo z vás neumírá tak, že by neměl duši. Vy všichni máte duši a všichni žijete věčně, všichni žijete navždy prostřednictvím své duše. Je důležité, abychom si uvědomili, že můžeme věci měnit. Je důležité, abychom rovněž i my sehráli svoji úlohu, abychom dokázali podpořit tuto naší zemi, abychom dokázali měnit věci kolem nás. Musíme se zapojit. Tato země je opravdu nádherná a byť jsem měla příležitost jenom maličkou jí zahlédnout kousek z letadla, tak přesto jsem se cítila nesmírně poctěná, neboť na krátký okamžik jsem zahlídla anděla vašeho národa. Ten anděl byl zářivý a byl překrásným znamením. Vy z této země můžete učinit zemi, která bude úžasná a všichni jste krásní lidé. Teď v tuto chvíli, když se dívám tady dolů na vás, tak vidím všude strážné anděly. Ani nevím, kam všude se podívat. Nikdy nejste sami. Máte duši a s touto duší se sjednotíte. Bůh je reálný. Já to nemohu nijak dokázat, ale přesto Bůh existuje. Bůh vás miluje a i když třeba i mě říká, co dělat a někdy je to pro mě těžké a neumím to udělat, tak Bůh to s námi nikdy nevzdá. A stejně tak jako Bůh, tak nás milují i strážní andělé a ani oni to s námi nikdy nevzdají. Někdy lidé říkají, ale jak tento člověk může mít strážného anděla, vždyť přece on je tak zlý. Ale je to tak, že každý z nás má strážného anděla, který nás nikdy neopustí. I suppose the first story I will tell you is quite short. But it was about a young boy who came up to me in the street. I was doing a few things before. I was picking up my own daughter from school, and she had been doing dancing after school, so it was a bit later than school time. And this young man, I would say he was about 14, 15, and it was like as if he walked into me, but he did that to make sure I stopped, you know. And he just said, "You're Lorna," and I just said, "Yes, you know." And he says to me, "Lorna, I need to know, do I have a guardian angel?" And I said, "Yes, of course you have. It's right there, you know." And he said, "Are you sure?" And I said, "Yes, I'm looking at it. You know, your guardian angel is right there." And he said, "But, you know, I'm not a Catholic. You know, my father is, what's that word he used? Sikh, is there a religion called Sikh? And I can't remember what he said his mother was, some other, it wasn't the same. And he said, because of that, he didn't think he had a guardian angel. And I have to assure you, it doesn't matter what religion, or even if you say you're of nothing, you believe in nothing, you have a guardian angel. It was just like one time in America and meeting a mother and a little girl at a book signing. And I won't go into the whole story, but the mother and the child being fretting so much because the father had died, and where he had died was in a place where he was alone. And they just wanted to know, because they were Jewish, did their dad, did her the mother's husband, have a guardian angel? And it is heart-rending because, yes, of course he had a guardian angel. He didn't die alone as the mother and the little girl thought at first. But I did smile when the little girl, you know,
you know, pulled out of her mom and said, you know, mom, I told you he had a guardian angel. He wasn't alone. And that was lovely to see. Just so many people, for some reason, you may think that everyone knows they have a guardian angel, but they don't. I'm shocked with that. I'm even having parents because in the last book that I done, I wrote about being a parent is the most important job in the world. It's more important than being an executive or what you do or even what I do. To be a parent is the most important job in the world. And just hearing parents saying how much that has helped them, given them great courage and confidence, and saying now they're asking their guardian angel to help them. They're trying to be the best parent in the world they possibly can, but no parent is perfect. I'm not even perfect, you know, in that way. And just parents saying, you know, they're telling their children they have a guardian angel, and they're asking. And it's just, I suppose I'm kind of in shock, even seeing you all sitting here, you know, in that way. I don't know what to say or what to do either with that shock. And, you know, but yet, you know, when the angels used to say to me as a child, and even as I was growing, that when the time did come for me to write, when I eventually say yes, you know, they said the books would go worldwide. They would become bestsellers. And, you know, it would help to change the world, you know, help everyone within the world. And I'm still in shock because I don't know how this happened. All as I can say is that, you know, again, that God chose this time and millions of people have decided to listen, to change themselves for the better. I'm only an ordinary person. I think all of you are so precious and so wonderful. You know, I think you are all incredible. You know, it's not me, it is you. Řeknu vám takový krátký příběh. Jednou na ulici jsem potkala mladého chlapce. On do mě tak narazil, nebo zastoupil mi cestu tak, aby se ujistil, že budu nucená zastavit. Bylo to, když jsem vyzvedávala svoji dceru po škole, ona má kroužek tancování, a takže to bylo o něco později, nežli v hodinách, kdy končí škola. A tento chlapec zhruba 14 až 15 let ke mně přistoupil a řekl, vy jste Lorna, že? A já jsem řekla, ano, to jsem. A on řekl, mám strážného anděla? A já jsem se na něj tak překvapeně podívala a říkala jsem, ano, samozřejmě, že ho máš. A on se udivil a řekl, opravdu? No ano, je tady, vždyť se na něj dívám. A on mi na to odvětil, víte, já nejsem totiž katolík. Můj otec je sík a maminka, v tuto chvíli si nepamatuju, ale byla ještě jiné víry. A tak se obával, že tím, že není katolík, takže nemá strážného anděla. Ale já vás musím ujistit, vy všichni, bez ohledu na to, jaké jste víry, tak vy všichni máte svého strážného anděla. Připomíná mi to i příběh, který se odehrál v Americe, kdy ke mně jednou přistoupila maminka se svým dítětem a vyprávěli mi, jak otec toho dítěte, manžel té dané paní, zemřel. A v tu chvíli byli skutečně nesmírně smutní. Byli to Židé. A jejich otec, respektive manžel, zemřel v osamění bez nich. A přišli se ujistit, zda nezemřel sám, zda strážný anděl během toho umírání byl s ním. A musela jsem na to odvětit, že ano, samozřejmě, zcela jistě nezemřel sám, jak předpokládali. A v tu chvíli jsem se musela pousmát, neboť ta malá holčička se obrátila na svou maminku a říkala jí, vidíš, já jsem ti to říkala, že měl strážného anděla. A to bylo velice krásné, tohleto vidět. Protože mně to připadá, že to přece je jasné, že všichni máme své strážné anděly, ale ne všichni tomu věří. V poslední knize
jsem právě mluvila o rodičovství a o tom, že rodičovství je tou nejdůležitější rolí, kterou ve svém životě máme. Je to daleko důležitější, nežli být šéfem čehokoliv, tak je důležité, abychom se věnovali tomu, abychom byli dobrými rodiči. A měli bychom mít důvěru a vkládat důvěru a prosit strážné anděly o to, aby nám pomáhali být dobrými rodiči. Protože nikdo není dokonalý, ani já nejsem žádným dokonalým rodičem. A tak je hezké, když rodič rovněž ujišťuje dítě, že i dítě má svého strážného anděla a když se s něčím takovým setkávám. Já jsem sama stále ještě poněkud v šoku, protože jenom i z toho, že vy tady všichni sedíte a i z toho, že když mi andělé kdysi jako dítěti řekli, že napíšu knihu o andělích, tak jsem věděla, že jednoho dne budu muset odpovědět ano a oni mluvili o tom, že ta kniha se stane bestsellerem a že změní svět a já jsem z toho v šoku ještě stále. Ani nevím vlastně, jak se to všechno stalo. Bůh to rozhodl a miliony lidí se rozhodly, že se chtějí změnit. Víte, já jsem opravdu jenom obyčejným člověkem, ale vy jste neobyčejní. So our time for the interview has already run out. Okay. Well, I'm looking forward to all the questions you're going to ask, and hopefully I can answer them. And don't be shy, so just ask. Já se opravdu nesmírně těším na všechny otázky, které položíte, a nemusíte se nějak ostýchat, budu se snažit odpovědět. Takže teďka přichází prostor pro vás, diváky. My máme tady v sále i nahoře na balkonech držitele mikrofonů, kteří budou k dispozici pro ty z vás, kdo budete chtít položit otázku. Takže já bych poprosila, aby se držitelé mikrofonů ukázali, abychom všichni věděli, kde je najdeme. A můžeme asi pomalinku začít. Kdo má otázku, prosím, hlaste se. Tak už tady máme v první řadě. Halo, jo. Já mám dotaz, jako i zvířata mají ty strážní anděly, nebo zvířata ne? Protože oni musí mít, když žijí, tak musí mít taky duši, nebo i ty rostliny. Já mám dotaz. I have a question. Do the animals have also the guardian angels? Because if animal live, they definitely must have some soul, or even animals. So do they have guardian angels? I might have to disappoint you a little bit. Well, maybe on two things. Animals don't have souls. Only human beings have souls. And I know some people may be hurt or offended by that. And neither do they have a guardian angel for each and every one of them. But yet, the angels look after them as well. You know, many a time I would see an animal in trouble and I would see an angel there with it, already comforting it in that way. And the angels talk to all of us all of the time to be kind and gentle to animals. Animals are very important, the birds as well, even the insects, even our trees and our grass, because you know, one of the futures I was shown, if we don't start to become what we are meant to become, you know, spiritual beings as well as human, joined together, intertwined, the children of the future will say, why? Meaning they'd be talking about you. Why did they allow that to happen?
when there is no grass or no trees or there is no animals, they only have a few, not a great amount of pictures to look at and try and imagine what an animal looked like. We have to protect, you know, our planet. It's like all of you here have to look after your country. Everything in your country belongs to you. This earth belongs to every human being, not just the wealthy and not just the leaders. And we must remember that. But the angels work very hard. There is angels all of the time working to save the plants, you know, and talking to us all of the time to do something. But sometimes a person says to themselves, I won't bother, that's too much hard work, or I won't sign that petition, when you should. Okay. Možná tě trochu zklamu, zvířata nemají duši, ani rostliny. Duši a strážné anděly mají pouze lidé. Někoho tento názor poněkud uráží, ale je to tak zároveň, že anděle pomáhají všem, komukoli, kdo je v nějakých potížích, tak se snaží na pomoci. A tak často vídávám, že když nějaké zvíře je například zraněné nebo má nějaké potíže, tak mu pomáhá řada andělů. A každé zvíře je důležité. Je důležité, nejenom jsou důležití ptáci nebo jiná zvířata, ale důležitý je i hmyz. Důležitá je veškerá zeleň, dokonce i běžná tráva. Vidím, je mi ukázána řada různých druhů budoucností a pokud nedojde ke sjednocení duše a nás v jedno, jak jsem o tom mluvila, tak tehdy může nastat taková budoucnost, ve které budou děti se dívat na obrázky a budou žít ve světě, ve kterém budou říkat, jak tohle mohli dopustit, že se něco takového stalo, a budou mluvit o nás. A tehdy se budou dívat na obrázky toho, jak třeba vypadá zvíře, a budou se snažit si nějaké zvíře představit a zeleně bude jenom velmi málo. Proto se musíme velmi starat o naší zemi, protože to je to bohatství, které máme. A není to tak, že by se o ní měli starat jenom ti bohatí a vlivní. Měli bychom si zapamatovat, že všichni se o ní musíme starat a se jí věnovat. Andělé pracují s velkým úsilím, aby zachránili všechny rostliny, a tak i my lidé se musíme zapojit. Někdy si říkáme, a mně se nechce, a nepodepíšeme například nějakou petici ve chvíli, kdybychom měli. On occasions when I have been out on the mountains in Ireland, and sometimes I have seen the wild deer, on many occasions I have seen, the only way I can describe it is angels running with them. It's the only way. Příležitostně, když se octnu někde v přírodě, například u nás v Irsku, když jsem v horách, tak vídávám divokého jelena. A tehdy to jediné, jak bych to mohla popsat, je, že vidím anděle, kteří běží s ním. Okay. Tak poprosíme o další otázku. A ještě než ji vybereme, tak bych chtěla jenom poprosit o taková tři pravidla. To znamená, každý bude mít jenom jednu otázku. Druhá prosba je, aby ty otázky byly stručné a opravdu se držely jenom otázky. Tady jako slečna to skvěle zvládla. A není potřeba k tomu žádné dlouhé vysvětlování nebo vyprávění příběhů, aby se dostalo na co nejvíce lidí. A třetí, aby to byla otázka, která je zajímavá pro všechny. Takže vám děkujeme. A další otázka bude, kdo by měl zájem. Já mám otázku ohledně dětí. Já mám syna malého, který má autismus, a vím, že tady těch dětí je čím dál tím víc, ať už je to autismus nebo jiné nějaké problémy nebo zvláštnosti. Tak by mě zajímalo, proč se to děje a jaké je v tom poselství pro nás. I have a question about children.
I have a small son and he suffers with autism and I can see that there is more children lately who are born with either autism or some other disabilities or problems. Can you tell us why this happens and is there any message for us in this? I suppose that is, you know, more than one question. So maybe the first thing I would say is for a mother to remember that your baby chose you to be its mother and knew that no matter what, you could look after it, you know, to the best of your ability, and your child loves you. And I have to smile because children with autism, I know everyone around the world is saying there's more children with autism and special needs being born. And I know some of it has to do with what man does, you know, but yet when a little soul chooses you to be its mother, it already knows beforehand whether it will be born perfect or not, you know, or whether it will only live for a short while, or whether a mother will only carry it for a certain time as well. You have to remember, I'm not perfect either. I have a disability, even though I never really look on it in that way, and that is getting mixed up with everything. You know, colours, writing, numbers, letters, in that way. Just because your child is autism doesn't mean that there isn't loads of love there. It's just your child is finding it hard to communicate with you. But I'm sure your child, you know, can hear his guardian angel as well. To je pravděpodobně více než jedna otázka, tak odpovím hned na tu první. Jste maminkou a je důležité, abyste si uvědomila, že dítě si vás vybralo a poté se maminka musí o své dítě starat nejlépe, jak umí. Vaše dítě vás miluje. Každý na světě mluví o tom, že se objevuje, nebo lidé na světě mluví o tom, že se objevuje více dětí, kteří mají různé handicapy nebo právě autismus. A to pravděpodobně souvisí s něčím, co lidstvo v danou chvíli dělá. Ale co je důležité, je, že dítě si vybírá vás a vybírá si vás jako rodiče a ví v danou chvíli, že bude například žít jenom krátce nebo že bude zakoušet nějaké nemoci nebo nějaké handicapy nebo i to, že nebude donešené. Ale vybírá si vás a vás jako rodiče miluje. I já mám určitý handicap, byť se na to tak sama nedívám, a to je to, že se mi míchají písmena, míchají se mi tvary a barvy. A tak vaše dítě, byť má autismus, tak vás miluje a vy se o něj budete starat tak nejlépe, jak umíte, a i vaše dítě s autismem naslouchá svému strážnému andělovi. Just be the best mother you possibly can. Okay. Zkrátka, buďte tou nejlepší maminkou, jakou můžete být. Tak poprosíme o další otázku. No to, oni to I have a strong voice, so I can good. Shout. Did you have time to see some sightseeing or some historical sites in Czech Republic, or to have time for yourself and have a rest? Not really, only from the taxi, and only from the airplane. And when I had, you know, 45 minutes for rest, I'm afraid I had a shower and lay on the bed for a little while and prayed. That's all. But it was wonderful, and I am enjoying myself. It's such a privilege
to be here among all of you. Obávám se, že ne, že jsem měla tu příležitost zahlédnout něco pouze z okénka, taxíku a nebo z letadla. Víte, já když mám chvilku času, třeba 45 minut, tak ten čas trávím zkrátka tím, že jdu do sprchy nebo si lehnu do postele a samozřejmě se modlím. Ale i přesto se raduji a těším se z toho a přijde mi to báječné a cítím velikou poctu, že tady s vámi mohu být. I'll never get used to this. Na tohle si asi nikdy nezvyknu. Tak další otázku. Třeba někde na balkoně. Ať taky. Prosím, halo. Tak, dobrý večer. Já jsem chtěla povedat, že chápeme správně vlastně, že tu jde o to, že ľudia pochopia a otvoria svoje srdcia. Pochopia, že vlastně je nutná láska a o to jsou tu vlastně andělia, aby nás to naučili. Good evening. Do we understand it well that what we are talking about here is that people should start to see and understand, open their hearts and realize that love is necessary and guardian angels are here in order to help us in that? Yes, that is a lovely way it has been put. We do have to open our hearts. You know, we do have to be more kind, more gentle, more understanding. We have to become, you know, the human beings we really are. You know, and when we get to that stage, when you don't feel bitterness or hate or anger, again, wars will stop. No child will be hungry. Nobody will be unemployed. I meet, you know, an awful lot of men for some reason, more than women, will stop me in the street in all different countries or in a hotel lobby. And it's one thing that they would say is that, you know, they have allowed themselves to change, to believe, and allowing kind and gentleness into their life and love. And I hear from young men, you know, in their 20s, sometimes only 17, 30, you know, even older, you know, and they say to me, you know, it has really changed my life, you know, reaching out and helping somebody. You know, it could be opening a door even for someone or helping them, a woman or a mother, you know, with a pram getting up onto a train, the simple, ordinary things. And they said to me, Lorna, we never did things like that before. I would never give my seat to anybody. But now I'm listening. And they feel that has been the most important thing that they have done all day. It just fills them so much. And they say then they go and do a great day's work as well. You know, and that's what life is about. We need to have more understanding, more compassion. That is what the angels are saying all of the time. That's what your guardian angel wants you to do. And one thing you must remember, your guardian angel, and how you know you're listening to your guardian angel is, your guardian angel will never ask you to be angry or to be mean or to be selfish, will never ask you to do anything wrong. If you're doing something that is not right, you are actually listening to the other side. And we just have that weakness, our human weakness, is wanting more. You know, wanting all those flowers and really don't want to share them with anyone else. You know, I would meet so many, I would have to say again, men that would come up to me, and sometimes women, but not as much. And they would be so wealthy. And they would say they're trying to change, you know. And I know in one of the books, because it's a story men have told me over and over again, you know, they would say, I want to change, I want to help. Is there anything I could do to help? And I would say to them, well, they actually would tell me how much they have. And I don't know those numbers. They're so big, you know. And I would say, well, remember one thing, you can bring nothing of that to heaven with you when it's your time. And your family needs some, but they don't need that amount.
Why can't you employ somebody, you know, and put them in a house and the house is theirs and employ them that they're earning enough money, you know, to rear their family, you know, to do all the normal things for their children to be educated and maybe become doctors or teachers or shopkeeper, you know. And I always smile because the first thing that happens is the pen and paper comes out and they're working out how much it would cost them. You know, I always smile because, how can I say it? You know, you could meet somebody and they have so little and they're the first ones to share. And you can meet someone who has so much and they find it so hard to share. So share no matter how much you have. You know, start to allow yourself to learn how to do it and smile and allow love to come from you. Your guardian angel never tells you to do anything wrong. Your guardian angel tells you to make that phone call to that person that you had a row with years ago, you know, or you never spoke to, you know, for a long time. Or it's your guardian angel that every time Christmas comes up or some celebration comes up and your guardian angel is reminding you about part of the family that you no longer talk to. None of us are perfect. So love each other. When someone goes home to heaven, a lot of people realize, I did love them, I did care for them. And it's too late then, in a human way. So don't have regrets. I better say no more. To bylo velmi krásně řečeno, otevřít naše srdce. Ano, to je přesně to, o co jde, být více laskaví, více jemní, mít více pochopení a být klidnější. Stát se skutečně lidskými bytostmi, takovými, jakými doopravdy jsme. A tehdy v nás nebude zahořklost, nebude v nás nenávist ani zloba. A když v nás nebude toto, tak ani nebudou války, děti nebudou hladové a nebudou lidé bez zaměstnání. Někdy mě zastaví muži, častěji jsou to v tomto případě muži než ženy, a mluví o tom, že si dovolili se změnit, dovolili lásce, aby prostoupila jejich životem a aby jemnost vstoupila do jejich života. Jsou to muži, kterým může být 30 let, ale může jim být i třeba 70 let. A vypráví o tom, jak se skutečně změnili a jak se jejich život změnil, když do něj vstoupilo to, že začali někomu pomáhat. A ta pomoc může být opravdu jednoduchá. Může to být například to, že někomu otevřete dveře, nebo to, že někomu pomohli s kočárkem. Někdy mi pak říkají, Lorno, tohle já jsem nikdy nedělal, že bych někoho pustil sednout na své místo. A to je to, co je nejdůležitější v jejich dni a oni to tak sami potom vnímají. A my všichni musíme dělat víc. Musíme do našich životů dostat více porozumění a více soucítění. Přesně to po nás chtějí strážní andělé. Oni nám nikdy nenašeptávají, abychom byli nepříjemní, abychom byli zlostní či abychom byli sobečtí. A ve chvíli, kdy děláme něco špatného, tak si můžeme být jistí, že nasloucháme té druhé špatné straně. Máme různé slabosti. Naše slabosti nejčastější jsou v tom, že stále chceme víc. Chceme víc květin, chceme víc čehokoliv. A když mě pak zastaví muži, někdy jsou skutečně velmi bohatí a přijdou a chtějí se změnit. A já popisuju jejich příběhy ve svých knihách a říkám jim. A oni mi tehdy říkají, kolik peněz ve skutečnosti mají. Já si ta čísla nepamatuji, ale jsou to ohromné částky. A já jim odpovídám, nic z toho si do nebe nevezmete a vaše rodina potřebuje pouze malou část. Tak proč například někoho nezaměstnáte? Když byste toho člověka zaměstnali, tak potom by například z jejich dětí mohli vyrůst doktoři nebo právníci
a mohli by žít lepší život. A první, co oni mi na to odpovědí, je, že vyndají papír a tušku a začnou spočítávat, kolik by je to stálo. Je důležité, abychom dokázali sdílet, štědře sdílet a darovat, byť jenom maličko. Víte, často lidé, kteří mají málo, tak jsou ti první, kteří vám něco darují. Strážní andělé po nás nikdy nechtějí nic špatného. To, co nám našeptávají, je například, abychom zavolali tomu člověku, s kterým jsme se před lety pohádali a setkali se s ním. Nebo když nadejde čas Vánoc či jiných svátků, tak abychom zavolali tomu členovi rodiny, s kterým jsme dlouho nemluvili. Nikdo z nás není dokonalý. Když jdeme do nebe, tak tehdy si toto všechno uvědomíme, ale tehdy je již pozdě na změnu. A proto je důležité, abychom žili tak, abychom na konci svého života nemuseli ničeho litovat. One thing the angels always said to me was, you give with a pure heart and you expect nothing in return. And I always remember being down at my grandmother's one day, and I think I was only about 7, and my grandmother turned around and said the same thing, and I just smiled. Jedna věc, kterou mi andělé vždy říkávají, je: dávej z čistého srdce a neočekávej nic zpět. A vzpomínám si na takovou situaci, bylo mi tehdy asi 7 let, když jsem byla se svojí babičkou a moje babička mi tehdy řekla úplně ta samá slova. Musela jsem se pousmát. That looks like she was listening. It's time for the final question. Takže vypadá to, že časově se dostáváme k poslední otázce dnešního večera. Okay. Oh, there are so many hands up. Where's tolik mic? Rukou, kde máme mikrofony. Děkuji, dobrý večer všem. Prosím, paní Lorno, chtěla bych se zeptat, jestli jste měla možnost fyzicky se setkat s anděli, mít fyzický kontakt, dotek a tak podobně. Děkuji pěkně. Good evening. I would like to ask you, Lorna, if you had a possibility to have a physical contact with angels, to touch them physically? Myself? Yes. Yes, I have to say that to you. Many a times the angels have made themselves so human-looking and have walked with me and talked with me, and someone that knows me would turn around and say, who was that that was with you? You know, and one of those times I write about, I think it's in Angels in My Hair, was when I was in the college in Maynooth, and it is where young men become priests and that. Now it has changed now, but at that time it was. And I was in there walking with the angel Michael, and I just always smile when I think of it. Two priests were walking towards us, and the angel Michael would always dress in the way that the people would be dressing at that time. So he actually dressed himself like a priest. And when they passed, they said, hello, Father. They completely ignored me as if I didn't exist. And the angel Michael acknowledged them. And that has happened on different occasions. And yes, when the angel Michael would take my hand, you know, and he would take it in such a human way, you know, because he would have made himself so human. But when an angel does that, they are actually perfect, you know. So if you ever see a human being that is so perfect and so new-lucky in one sense, it's just... could be the greatest chance that you're actually seeing an angel, you know, but they will go very quickly, you know. But when the angel Michael holds my hand, you just, how can I describe it? It's like as if, you know, his whole hand comes around mine, but it's what you feel that is the most important thing, you know. You feel such love from the angels, and they calm you, and they make you feel peaceful.
and they actually stir the love inside of you. So you know at times when you may be feeling sad or down for a while, and then all of a sudden out of the blue, maybe even only for a few seconds or a minute, you suddenly feel joy. You suddenly feel better. And it's like a fleeting moment, and sometimes it can be longer. That is your guardian angel trying to help you to feel positive and to feel hope in yourself and not to feel, to be feeling so down. But so many times we let it go. We don't want to remember it, but try and remember it. And every time you remember it, ask your guardian angel to electrify it a bit, that you will feel it a bit more in that way. Ano, musím říct, že někdy se mi stává, že anděle, anděle se uspůsobují ve svém zezření a někdy na sebe berou takovou podobu, že vypadají velmi podobně jako lidé. A tak se může stát, že třeba jdou se mnou vedle mě a někdo se mě zeptá, Lorno, kdo to s tebou byl? Takovou příhodu jsem například popsala v knížce Andělé v mých vlasech, kdy jsem v Mejnutu byla na procházce a tehdy se mnou šel anděl Michael. V tu dobu tam žil mladý kněz, to se potom změnilo, ale v tu dobu to byl mladý kněz. A anděle, když na sebe berou lidskou podobu, tak většinou vypadají tak, jak by to bylo nejpříhodnější pro jejich okolí. A tehdy, když jsem šla s andělem Michaelem, tak proti mně šli dva kněží. A když prošli kolem, tak řekli, dobrý den, otče. A bylo to, jak kdyby mě zcela ignorovali, jak kdyby si mě vůbec nevšimli a ten, koho zaznamenali, byl anděl Michael. Anděl Michael mě někdy bere za ruku a jak to popsat, on v tu chvíli vypadá jako člověk, ale jaký člověk, ta jeho podoba je v ten daný moment úplně dokonalá. Je to, možná se to stává i vám, když vidíte někoho, kdo má lidskou podobu, která oplývá plnou dokonalostí, tak tehdy možná právě vidíte anděla. Ale ten anděl možná v tu chvíli bude kráčet někam pryč a vy ho zahlédnete většinou jenom na okamžik. Může se vám rovněž stát, když budete smutní, tak že na určitý moment toho vašeho smutku se pocítíte trošku lépe. Někdy to může být jenom prchavý okamžik a někdy to může být i delší chvíle. A právě tato chvíle je moment, kdy se vám snaží váš strážný anděl pomoci, abyste se necítili špatně. My ale velmi často na to zapomeneme a proto snažte si takové okamžiky zapamatovat a proste svého strážného anděla, aby zintenzivnil, aby téměř elektrifikoval ten daný okamžik tak, abyste ho dokázali pocítit a dokázali si ho uvědomit. Thank you. So it's time for the prayer now. First of all, I would like to say thank you to all of you, and it's my privilege and pleasure to be here. And I'm very honored, and I'd like to thank everyone and the staff, and because I would never be able to say all the names. Nejprve bych ráda poděkovala vám všem za to, že jste tady. Jsem skutečně poctěna vaší přítomností a dále bych pak ráda poděkovala všem, kteří se podíleli na organizaci. Bez nich bych tady nemohla vyslovit jediného slova. I am inviting you all to join me in the prayer that the Archangel Michael gave me many, many years ago. And I know you will translate it as well afterwards. I'm a Catholic. It doesn't matter what religion you are. Just join in the prayer because prayer is extremely powerful. Father, Son, and Holy Spirit, amen. Prayer of thy healing angels that's carried from God by Michael, thy Archangel.
pour out thy healing angels, thy heavenly host upon everyone here and upon those that they love. Let them feel the beam of thy healing angels upon them, the light of your healing hand. I will let the healing begin, whatever way God grants. God bless us all. Amen. Thank you. V tuto chvíli bych vás všechny chtěla přizvat k modlitbě. Tuto modlitbu mi před mnoha lety předal archanděl Michael a já sama jsem katolička, ale nevadí, jaké, ať vy jste jakékoliv víry, tak se připojte se mnou k této modlitbě, protože modlitba je nesmírně mocná. Modlitba tvých andělů léčitelů, kterou ti přináší od Boha Michael, tvůj archanděl. Vylijte svou léčivou moc, anděle, rytířstvo nebeské, na mne i na ty, které miluji. Nechť na sobě ucítím paprsek tvých andělů léčitelů a světlo tvých uzdravujících rukou. Nechť započne tvé uzdravování tak, jak Bůh dá. Amen. Amen. Yes. A nyní tedy přicházíme k závěrečné části dnešního večera a to je závěrečné požehnání. Lorna bude žehnat každému jednotlivě, takže bychom vás chtěli poprosit, abyste se pozvolna řadili tady v této prostřední části tady u nás dole, ale poprosili bychom nejprve první řady a maminky s dětmi, těhotné ženy a handicapované, kteří mají přednost, tak prosím uvolněte jim cestu, aby mohli dobře projít, aby vše proběhlo hladce. Děkujeme, nemusíte se bát, Lorna určitě neodejde dříve, než požehná každému z vás, takže děkujeme za vše a příjemný zbytek večera.